připraveno, můžeme startovat. Pojďme, Martine, pojďme na to. Jsi strom zelený, tak zaber. Pěkně, Marťo, pojď. Pojď. Jedna malá kručka. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A pojď. Dobrý, pojď. Dobře jdeš, Marťo, drž to. Pojď. Pojď. Nový kroky. Pojď kousi, tak? A rovně, pojď leva. Pojď. Jeden. Ještě metr. A toč. Pojď a rovně. Pojď, zaber. Pojď, pěkně, pojď. Pojď, zaber, pojď ještě, pojď! Pojď! To je ono, pojď! Máme závodníka v cíli, za chvíli bude výsledný čas.